A je to neprý partner. Mašinko, nemá ni spoiler. A třetí je růžový panter. A vyhrává růžový panter. Růžová volčka. Já se soubolají na půdě. Nejsem růžový. Jsi lehce červený. Božínku. A co bychom vám k tomuto filmu z roku 1964 řekli? Dámy a pánové, samozřejmě je to klasika mezi filmy. Nezapomenutelný inspektor Clouseau, který samozřejmě neustále hledal, leč téměř nenašel. A co byl vlastně, zase zkouška, a co byl vlastně růžový panter? No? Hezký diamant. A zvolí se židy. A diamant. Výborně. No, no. Ach ty diamanty. Pánové, jo. Snažte se, takže nějaké náhrdelníky a tak. A pojďme dál. Kdo to zatačí? Zatačí to klub sportivního tance Swing a je to formační vystoupení, které choreografii udělala Kateřina Kolmanová. Růžový panter. Růžový panter.
Tam přijde brzy.